Vítáme vás opět a klasicky u dalšího videa a dneska budeme zase utíkat v Robloxu zlému dědovi a ještě jednomu člověku. Jestli se to chcete dozvědět, tak dokoukejte video až do konce. Užijte si video. Tak už jsme teda tady, děda už nám tady spí, chrápe. Jako dřevorubec. No, vidíme jeho zuby, krásně spí a my budeme utíkat, tak snad se neprobudí. A pokud si myslíte, že mu dneska utečeme, jako jsme utekli všemu, tak teď napište do komentáře děda. No, a už tady chrápe. Tady je můj obrázek a je na mě rozlitý kafe. Uj, jak má chlupy z nosu, zmrt, no jednou má větší. No nic, tak jdeme No dál. nic. On se zbudil, hodí nás děda, kámo. Ty pičo, bacha na vodu, ať se nesklouzneš. Honí nás děda, my jsme probudili dědu a teď nás honí. Ty vole, on má hůl a jde rychle, co to myslíš? Dobrý dědek je úplně pomalej, senilní, Zdráme má dál. důchodové spoření, nevadí. A tamhle je zase, já ho vidím, hajzla. Ty vole, tady jsou jeho soply, ne? Nebo co to je? Kapusta, vole. Aha, jo. Ale tamhle to, co se houpe. Pohoda, No. tomu uteču jak nic. Tak. No tamhle už je dědek senilní. Fuj, důchodové spoření. Běžíme. Má s rukama. Má nějaký váleček. Co mám dělat? Aha. Já myslím, že to se mnou otočí. Posral jsi to, Pavle. To mám jako obskočit ten řetěz, nebo co? Ne, počkej, až se to dotočí a pak na to stoupni a přejdi to. Jo. No, teď se to otočí a bude to chvíli stát, tak si počkej, až se to teď zatočí. No, dobrý. Já myslím, že ten řetěz nejde projít, vole, to je taky hra, vole. No nic. No co si o to myslíš? Co? Kurva. Nic? No. Nic. A jo, ty... To ti jebe? Že bys na mě třeba počkal, ty vydři duchu. Aha. Tady čekám, víš? Šipka znamená jako, že jdeme po směru. Ne, že půjdeš do prdele. Káčeme, pohoda. O, lustr. Takový máš ty v pokoji, buzerante. Mám. No, to říkám, klasicky pentilka a zlomená guma. Ty chceš prostě ořezávat zasraný, no. No pojď. Debilko. Všimne si nás nebo ne, dědula? Tady. Prune Factory. Nevím, co je Prune. Taky ne, asi nějaká pružina za Robuxy. Jo, aha, já mám tady zatáhnout zapáku. No nic. Co tady? Use the zipline. Ty vole, jedu jak svině. Batman. Jo, takhle. Hopa, hopa, hopa. Tady si stavím cestu. Si jak chvát. Jak to vemu? No mé myší na to klikneš. Ty vole. To bude Ty stačit. vole, No. kolik jsi tam dal? 2? 3. Ty vole. Skáču Robuxy. Počkej, ne? Asi. No to je dost, ty vole. Jo, tak dobře, tak za 10 lajků v příštím videu zkusíme být kamarádi a ne si pořád nadávat. Co vy na to? Možná tam bude 9 lajků, ty zmrde. Ty nulo, vole. A ty vole. Ty vole, zas kamenej děda. Mám super cookie. No co mi to Ty je? si mi chceš žral, aha? Aha. Ty vole, já jsem zvětšenej. Hop, Aha. hop. Ty vole. Ty vole, my jsme mu sežrali teď sušenky a teď bude v prdeli, že jo, a bude nasranej. Tak to musíme rychle utíkat, Pavle. No. Tak tudy, tady to praskne, ty vole. Hezky. Pohoda. No, teď co mám dělat, já když mi to tady popraskal? No vidíš, že nejseš tak hloupej. Zase průn. Ty vole, nějaký jeho poklad, seberem mu Ty to. vole. A on tady bude fight, určitě, tady budeme zabíjet dětka. Tak, seberem to. No jasně. Už. Ty vole, Děkuji. střílej ho. Co to má za mašinu? Ne, Ty vole, mrtvej, to je jeho konec. zabili jsme dětka. Takže jsme ho porazili, ale zas tady stejně spí. Ne, To ne, je. nespí. Zas nás honí děda. pičo. Rychle, nech nás bejt. Jak to, že je tak rychlej? Ne, dědo, ne. Ty vole, on mě má? On mě dohoní, děda. Děda mě dohoní, kurva, pomoc. Ne. Dobrý, už chrápe. Ty vole, no pohoda a utečeme mu už konečně, co? A jsem tady. A tancuju tady. Porazil jsem dědu. Utekli jsme dědovi. Tak a tentokrát tady měli jsme tady dědu a teď tady máme babičku. A jestli si teď Chrápe. myslíte, že utečeme babičce, tak napište do komentářů, co? Babička. Výborně. Tak, babička klasicky spí, to jí naučil děda určitě. No a my klasicky pokračujeme a utíkáme. Kde seš, Pavle? Káču. No co tam mě třeba počkat, ty mývale? Já nevím, ty vole, tak jsme vyrazili, ne, na cestu. Teď přeskáču, co to je, jaký mini? Hop, hop, hop. Ty vrtulník za Robuxy. To nechceš, nemáme rádi Robuxy. To je babka, fuj. A už nás honí. Se svým vole chodítkem. Ty vole, to je rychlák svině. Tady tlačítko. Otevřel jsem trezor. Nechytneš mě, babi. Nechytneš mě. Ne. Tak. Ty vole, ona celá zčervenala. Ona je úplně nasraná. Ona má úplně páru z uší. Ty vole. Úplně rudá jak Hellboys. Co tady? Ty vole, tady má sušenky, to ukradla dědovi, že jo? No, on se tam spoří, vole, ve špajzu a ona mu to krade. Chudák děda. Kyťu. A jedeme. Letíme. Ty vole, to jsou pasti od babičky. Aha, mě to rozjebalo. Mě taky. Ty vole. Znova to ti jebe. Ty vole, dobrý, mám to první. Do prdele, co teď? Ne, klid. Hele, pohoda.
letíme hore. Ty vole, co teď? Hezky, hezky, máme to. Ty vole, babi si na nás nepřijde, ani náhodou. Ty vole, co to tady má v tom domě? Jsou její erupční vajíčka. A jedeme. Bacha na ty miny. Ty jsi takovej buzerant, Pavle, ty jsi mi to rozbil. Já to nevidím, že se to rozbíjí ve first personu. O, tady je nějaká čáje, ukáž. A seš ve videu a máme to nahraný. Ajajaj. Roblox čáje. No, skáčeme tady přes její klubíčka. Dědovi vletla svetr. Ty vole, koule. Musíš se tady skovávat. Ty vole, já to nestihnu. Ty vole, dobrý. Dětkovo varlata Rudy. Aha. Tady už pokračujeme. Ty vole, má to tady pěkný, ale babička. Hele. Bez závod s babičkou na Octanu. Ty vole, Jdeme a jo? jdeme závodit. Závodit s babičkou. Závoď. Teď! Já jdu taky závodit a jedu. Ty vole, počkej, ona je rychlejší jak svině. Počkej, babi. Já jsem spadl, mě vyhodila. Ty vole, dobrý, jedu. Babičko, ty vole, já ji ujedu. Ty vole, ale ona je rychlejší, jak je to možný, ona má rychlejší auto. Ty vole, babi, já tě předjedu ještě. Ty vole, předjíždím? Předjel jsem jí. Už jsem před ní. Předjel jsem babičku ve Robloxu. Tak co, budu první v cíli? Jo, vyhrál jsem to. Babička je naštvaná. Pojď, Pájo. Jeď. Pojď. Ne. Ty vole. Co ti jebe? Ty jsi to nedal? Co ti jebe? Vem si, že jsi tak špatnej, že ve svých 18 letech nedokážeš porazit babičku na autíčku. Já to nechápu, no to je Wrigley. Jo. No a už jede a podívejte na něj, ty vole. Sice nevidím babičku, ale vím, že ho rozjebe. Tak co? No láče, to byla šlupka od banánu, mrtka. Ťuky. A cookies. Ty vole, tak to dodžujem, ne? Asi, nebo? Ne, to prostě jeď. Wow! Ty vole, další sušenky, to ukradla z dědovi. Hele, free cookies tady, kam jdeš? Já jdu pro free cookies. Aha, to byl prank od babičky. No, ty jsi prostě debil, necháš se nachytat, it's a prank, chápeš? Já jsem chtěl zadarmo pishinger. Tak a zase tady jsme na nějakých trubkách. Ty vole, pohoda, my jsme úplně nejlepší. Nás nic nezastaví. Já jsem ale víc skillet. Ne, nejseš, podívej se, vole, co jsi vyváděl na těch závodech. No, nahoru. Ne! No, Mně to nefungovalo, ten waiter. A jo. Look up, no, to jo, musíš skočit, ty troubo. Jo. Tak já tady čekám na tebe, no ukaž se. No, vidíš to, že to jde, ale prostě musím ti to ukázat, že jo, musím chodit jako první. No jo, a bludiště, a to jsme píči, babka se probudí. A už je vzhůru. Hele, gnom. Jdeme po gnomech. Trpajízlíci malinký. Ona nás nachytá někde ve slepý ulici a vykouří nás. Zmáčni tu páčku. Hop, rychle pryč. A už je zas rudá. Už se nasrala. Ty tady se všechno hejbe. Hop. Jak babce cecky. Dobrý. No jo, no, tady je někdo pomalinší, já jsem ti to ukázal. Ne, já jsem šel první celou dobu, ty troubo. Aha. Ty vole. Ty vole, tady je. Protézy. Ty vole, babičky všude. Další. Tak, no každopádně zabili jsme zlou babičku. Úspěšně jsme dokázali porazit dědu i babičku. A jestli se vám tady to videjko líbilo, tak do komentáře napište. Jestli rádi jezdíte k babičce v létě na dovolenou. A to je pro tohle video všechno. Pro další videjka zanechte odběr a like a vidíme se příště. Čau. Ahoj.